Ahoj, tady Radek Kučeřík. Tohle je Honza Ščotka. Do Brna se vrací české hokejové hry. My jako hráči Komety Brno vás chceme pozvat na tento turnaj. A kam půjdeme nejdříve? Nejdřív se podíváme tam, kde se fandí nejvíc. Do kotle. No a právě teď se nacházíme v kotli, kde dostáváme tu největší podporu od fanoušků. Kotel nás tady vždycky drží od první do poslední minuty. No a pokud jste si zakoupili lístky na sezení, takovýto výhled budete mít z hlavních tribun. Právě se nacházíme před Skyboxy, kde naši partneři mají tu největší pohodu ke sledování hokeje. Takhle to vidí trenéři. A tohle je pohled nás hráčů ze střídačky. A na závěr naší výpravy vás vezmeme do kabiny a ukážeme si, že ze střídačky je to opravdu kousíček. Teď se nacházíme v místnosti, kde operují naši kustodi, bez kterých bych to prostě nešlo. A za námi vidíte kola, kde se rozcvičujeme před zápasem a před tréninkem. A kabina je rozdělená na tři větší části. Jedna ta část velká, to je hlavně pro nás, kde máme hokejovou výzbroj a kde se převlíkáme na zápasy, na tréninky. Další část je pro trenéry, kde se radí a probírají taktiku. A jedna z těch největších částí je, dá se říct, zasedací, kde máme třeba meetingy nebo společně trávíme čas. Arena je dobrá. Ale nejlepší je, když je plná fanoušků. Tímto vás chceme pozvat na české hokejové hry v Brně.